Thank you.
zakázané uvolnění. Zakázané uvolnění.
Zakázané uvolnění. Probíhá poslední květa první třetiny. Asistence hráč číslo 11 Matěj Svoboda a hráč číslo 14 Vojtěch Střelbela. Stav utkání 2-0. Zakázané uvolnění. Zakázané uvolnění.
Útočící hráč na Krakovišti. Thank you.
domácí hrají v Mladočtu. Probíhá poslední minuta druhé třetiny. Zakázané uvolnění. Thank you.
zakázané volní. Zakázané uvolnění.
počínají v plném počtu. Hosté hrají v plném počtu. Zakázané uvolnění.
Vojtěch Střelkala. Zakázané uvolnění.
zakázané uvolnění. Tým HCB ze Zlín, hráč číslo 73, Vlastimil Havka, 5 minut. Probíhají poslední dvě minuty třetí třetiny. Hosté mají v plném počtu